Vítejte na dnešním zhromáždění Církve Slovo života. Haleluja. Tím, čím jsem zakončil modlitbu, tak vlastně zakončovali manželé Vaňkovi minulé zhromáždění. A já prakticky jsem úžasný z toho, že tady dneska můžu kázat, protože po tom, co minule nám předali, jakým způsobem nám sloužili, tak jsem myslel, že už to bude stála sestava tady na pódiu. Takže je to pro mě milost, že tady můžu stát a sloužit vám dneska slovem. Haleluja. Takže minulý týden Michal s Janou uvedli tuhle sérii, kterou jsme nazvali Můj příběh. A bylo to velmi zajímavé. To, co nám předali, tak zjistili jsme, že dokonce ani pastoři a kazatelé nemají na růžích ustláno, jejich život není úplně jednoduchý a že prochází různými úskalími v životě. A ne všechno, ne na všechno mají dokonce odpověď, když mají vystudované teologické školy, žijí s Bohem desítky let. Ne na všechno mají odpověď, ale to, co mají, to, co získali ve vztahu s Bohem, je důvěra k němu. Je to něco, co je drží ve víře, a co je provází den za dnem těmi těžkostmi, které možná ještě mají. Co je důležité, tak, že nenechali v těch okolnostech, které jsou třeba těžké, nenechali nic vejít mezi ně a Boha. Možná na chvíli, pak si ty věci museli ujasnit, Bůh jim dal milost, dotkl se jich, jak Jana se sdílela, a dal jim slovo, které je povzbudilo, a jdou dál. Takže tohle je to, co vidíme, že Bůh má poslední slovo. On je ten, který ví, jak věci skončí, jak dopadnou. My jsme v jeho ruce. Potřebujeme vědět, že jestliže jsme v Boží vůli, tak dřív nebo později uvidíme změnu. A pokud náhodou ne na tomhle světě, tak víme, že Bůh sám nám setře každou slzu. A budeme navěky s ním v pokoji. Protože tenhle svět není příjemný mnohdy, ani ty okolnosti. A já dneska budu pokračovat svým příběhem, to, jakým způsobem Bůh píše příběh mého života, možná mojí rodiny. A chci se s vámi sdílet se třemi ranami, nebo takovými otřesy, nebo šoky, které jsem zažil ve svém životě. A chci s váma sdílet, jakým způsobem mě Bůh tím provedl, co mě pomohlo. A věřím, že to bude pro vás povzbuzením. Vybral jsem takové tři části, tři ty rány, nebo šoky, nebo otřesy, jak to nazveme, které se dotkly mého ducha, jedna z těch rán, další otřes mojí duše a další mého těla, nebo fyzické existence. Tak, já vám něco ukážu. Pavel říká, že se chlubí pánem a já se pochlubím hřibkem. Haleluja. Víte, to je největší hřibek mého života, půl kila, 492 gramů. Manželka má na gramy váhu, jo, takže 492 gramů. A tam o samotě tam tak stál, těsně vedle místa, na které jsem došel, až celkem daleko, až to poslední místo, kam já chodívám. Já chodívám do lesa, tam mám svůj čas s Bohem a tak dále. Tentokrát šla se mnou moje maminka, protože mě požádala, abych ji vzal do lesa. A já jsem si říkal, tyjo, je to celkem daleko, jestli tam dojdeme, nakonec jsme došli. A stálo to za to, protože kdybychom tam nedošli, tak dneska nemám tohle hřibka. Když jsme se zastavili o metr dřív, tak prostě ho nemám. Došli jsme na místo, kde já mám takový plácek, kde mám praváky, kde mě Bůh dává, a někdo mě tam dva vzal, takový ořezaný, velký, říkal, tak jsem odpouštěl, že? A věděl jsem, že to je přesně to místo moje, takže jsem hledal a našel jsem jednoho takového ještě pěkně schovaného, tak jsem se tak počeštil s Bohem a kousek jsem šel dál. A na prostranství, které bylo asi 4 metry od toho, kde teda lidi chodili, hledali, tenhle tam tak uprostřed stál. Takovej obr, stejně jako ten košík. Takže jsem si říkal, to je takový potěšení od Boha, takový dáreček. A potom jsem si uvědomil, jak někdy jdeme naším životem a jsou, samozřejmě jsem to vzal hned jako příklad do tohle kázání, aby si to mohli zapamatovat, protože kdybych nedošel až na to místo, tak se z něho neraduju. Nedojdu do toho cíle.
A v našich životech je spoustu okolností. Můžeš mít spoustu jehličí, kterýma se prodíráš, spoustu problémů, může pařit slunko, může být déšť a tak dále. Různé okolnosti, které tě drží zpátky, aby si dělal ty rozhodnutí, které tě drží v Boží vůli. A když to uděláš, když se necháš zastrašit, tak možná nedojdeš do toho nejlepšího, co Bůh pro tebe má. Takže pamatujte na to, stojí za to vytrvat. Takže to je jenom tak na povzbuzení, na začátek, že to stojí za to. Tak. A pojďme do kázání. Něco malinko vám řeknu o svém rodinném zázemí. Jak mě už znáte většina z vás, tak jsem dobře vychovaný. Nevím, proč se smějete. Věřím tomu, že rodiče měli dobrou výchovu, dali mě lásku, perfektní zázemí, úplně to, co mnozí z vás nemají, takže to je jako kdyby jedna devíza, kterou mě Bůh dal do života, jsou za to moc vděčný. Ale to, co nedali, to byla víra. Oni mě nedali víru, nedali mě křesťanskou víru, nevedli mě k Bohu. Možná svým postojem mě vedli, hlavně táta, proti komunistickému myšlení, za což jsem mu určitě vděčný, ale nedal mě tu část, že tady někdo, o koho se můžu opřít, někdo, komu můžu svěřit svůj život, někdo, kdo mě miluje, jako můžu poznat, s kým budu na věky, kdo mě může odpustit hříchy, pomáhat každý den, radit a tak dále, potěšovat, vychovávat. On ho neznal, ani maminka, takže nemohli mě předat víru. Takže vyrůstal jsem v nevěřícím prostředí. Jediné, co si pamatuju, je, když moje prababička ještě žila, ona nějakým způsobem byla věřící, a pamatuju si, že mě vykládala o nějakém andělu, který odvalil kámen a Ježíš vyšel z hrobu. To je jediné, co si pamatuju, a strašně jsem se tehdy u toho pobavil. Jako. To bylo fakt skvělá pohádka. Někteří moji kamarádi chodili tehdy do náboženství, tomu už jsem vůbec nerozuměl. Takže víra šla úplně mimo mě. Až potom jsem se dostal na průmyslovku elektro, tady na Kounicovi, a tam se stal zázrak v mém životě, protože, jak říkám, já jsem k víře nikdy neměl blízko, já jsem nebyl ani problémový dítě, já jsem byl jeden z těch, kteří se snažili pomáhat druhým. Jo, když někdo z kluků tam hodil někoho na radiátor, tekla mu krev, rozbitá hlava, já jsem byl tady ten, který mu pomohl prostě k ošetření a tak dále. Takže nebylo to, že bych začal hledat Boha způsobem, jaký jsou hrozné a potřebuji se z toho dostat. Vůbec ne. Takže Bůh udělal pro mě nějaký zázrak, prostě přišla víra. To je prostě, já jsem za to Bohu moc vděčný, jelikož jsem nebyl v okolnostech, že bych ho musel hledat. Ale spolužák na průmyslovce mi svědčil o Bohu. Poprvé jsem viděl asi Biblii, ukázal mě tam nějaké věci, začal mě vykládat ve třeťáku o Bohu. A mně to připadlo zajímavé. Říkal jsem si, to jsou zajímavé věci, jako Ježíš žil, no, a jestli to je pravda, a jestli to má vliv nějaký na můj život. A jak jsem začal tak kalkulovat, říkal jsem si, no, ale jestli teda existuje nebe a peklo, tak chci nebe, že? Nechci být hloupej, takže já jsem uvěřil z vypočítavosti. A ne, byla to milost, že Bůh prostě mě dal tu sílu jít do neznáma. Já když jsem uvěřil a na chmelu ve třeťáku jsme s Jirkou Kubešem vydali život Bohu, kleče v seníku, já jsem vůbec nerozuměl tomu, co dělá. Vůbec, já jsem si nikdy nemodlil. On mě předříkával modlitbu, já jsem se něco modlil a vůbec jsem tomu nerozuměl. Říkám, Bože, já se tady něco, jestli seš, já tě chci poznat, jako, protože tohle je, jako, co tady dělám. A tohle udělalo obrovskou změnu v mém životě. Já jsem z vypočítavosti přišel k Bohu, já jsem se neuměl modlit, ale Bůh mě slyšel. Prostě stalo se něco, když jsem k tomu pak přidal tu modlitbu už jako kdyby z víry možná, že chci teda Boha poznat, pokud je, že to nechci jenom kvůli víře někoho, tak Bůh začal dělat věci v mém životě. Bůh se mě začal dávat poznat.
Ten spolužák, co nás vedl s Jirkou k Bohu, tak nám řekl, že bychom měli číst Bibli, modlit se, chodit do církve. Takže my jsme to začali dělat a já jsem úžasně zjistil, že to, co čtu v Bibli o učednících, já jsem začal prožívat ve svém životě. A pro mě to byl strašný šok, že ti lidi, co žili tehdy, prostě sdílí stejné prožitky, co já mám dneska s Bohem. A pro mě začal být život s Bohem velmi reálný. Začal jsem mu být blízko, začal jsem ho poznávat. A to vlastně od té doby se děje až do dneška. Takže kdyby svou vlastní víru s Bohem jsem získával. Já věřím tomu, že každý z nás máme jiný a určitý vztah s Bohem. Prostě podle toho, jak ho poznáváme, jak nám mluví, to je prostě něco ohromného. Věřím, že každá naš víra každého z nás je trošičku odlišná podle toho, jak známe Boha. A to je fascinující na tom, jaká jsme osobnost a jaké prožitky s ním máme, jak známe Boží slovo, jakýma okolnostma jsme prošli. A Bůh mě takhle vedl v mém životě. A od té doby mám svého jednoho z nejlepších přátel, Jirku Kubeše, který není v církvi moc vidět, ale on má 3 dcery a jednu další miminku, a to je TV7. Takže pokud si díváte online nebo z archivu, tak to je jeho práce, jeho dílo. Takže Bůh nás dal dohromady, aby jsme zažili kus života spolu na průmyslovce. A tehdy jsme se moc neznali, začali jsme se poznávat. No ale pak se stala jedna věc, která byla tím prvním šokem v mém životě, tím prvním otřesem, a to bylo to, že náš duchovní otec, ten bratr, který nás přivedl k Bohu, tak vědomě od Boha odešel. Ten člověk, který by se o nás mohl starat, mohl by nás vypiplávat a mohl nás vést ve víře svým příkladem života, tak on vědomě odešel od Boha, vědomě šel do světa. A to samozřejmě je šok pro tebe, pokud tě někdo přivede k Bohu a najednou se změní jeho víra nebo jeho život, tak kalkuluješ proč a jak, takže jsme zůstali trošku jako siroci, ale Bůh se o nás postaral, protože my jsme měli kontakty v církvi, měli jsme tam už nějaké zázemí, takže byli lidé, kteří se o nás postarali a kteří nás vedli dál. Takže já bych chtěl vám říct jeden z veršů, který bude provázet a který bude klíčový v dnešním kázání, Titovi 2.11. Boží zachraňující milost se zajisté zjevila všem lidem. Ježíš Kristus je tou milostí pro každého člověka a já dneska vím a věřím tomu, že se to netýká jenom spasení, jenom odpuštění hříchů, ale že Bůh je ten, který je s tebou každý den a chce tě vytrhovat a zachraňovat z různých situací tvého života. Protože Bůh je s tebou. Ježíš slíbil, že nás nikdy jako učedníky neopustí. Jestli my jsme v jeho vůli, jestli my jsme s ním a neopustíme my jeho, tak on se nás nikdy nezřekne, nikdy nás neopustí a jeho Duch Svatý nás bude provázet a pomáhat nám. Takže sice náš duchovní otec nás opustil, ale Boží zachraňující milost tam byla dostatečná. Tohle to byl tlak na můj duchovní život, na mého ducha. Já jsem říkal, že se budu sdílet se 3 body, co se týká ducha, duše a těla. A tohle samozřejmě byl tlak na to, abych neodpadl od víry hnedka ze začátku, abych zůstal ve víře, abych zůstal v církvi, v poznání Boha. Takže Bůh se postaral o to, aby Boží blízko, kterou jsem už tehdy měl, aby mě zachovala ve víře a také církev, která se o mě postarala. Přátelé, kteří tam byli. Když se podíváme na Pavla, tak on žil plně v Boží vůli, můžeme říct, nebo věříme tomu, protože když potom na konci svého života bilancuje,
tak říká, že bojoval dobrý boj, vykonal všechno a tak dále a jde si pro korunu slávy, prostě básní tam nad sebou, se dá říct, jak je úžasný, jak je připravený setkat se s Bohem a všechno, teďka ty odměny už dostane. Takže i přesto všechno, jak on si je vědomý toho, že je v Boží vůli, že vykonal, co měl, málo kdo z nás je takhle jistý, tak v tom všem on měl okolnosti, které by si z nás možná nikdo nepřál. Pojďme se podívat do Božího slova, kdy Pavel sdílí s Timotem tady tuhle část, kdy na začátku ho povzbuzuje, aby pokračoval v tom díle, aby pokračoval v tom, co Pavel začal, když mu potom předává církev a lidi a důvěru, a potom se ale sdílí s tím, co prožívá. To bylo opuštění od mnoha lidí. 2. Timoteova 4.1. A dále. Proto tě před Bohem a před Pánem Ježíšem Kristem, který má soudit živé i mrtvé, zapřísahám při jeho příchodu a království. Kaž slovo, buď připraven vhod i nevhod, usvědčuj káre a napomínej se vší trpělivosti a učením. Neboť nastane čas, kdy nebudou snášet zdravé učení, ale budou si podle vlastních chutí shromažovat učitele, lechtající jejich sluch. Odvrátí uši od pravdy a uchylí se k bájím. Ty však buď ve všem střízlivý, snášej útrapy, konej dílo kazatele evangelia, naplň svoji službu, já totiž začínám být obětován a nastal čas mého odchodu. On mu říká, já tady končím. A ty budeš pokračovat a tímhle způsobem pokračuj. A potom sdílí tu část svého života velmi citlivou. On říká, bojoval jsem dobrý boj. Běh jsem dokončil, víru jsem zachoval. Prakticky byl jsem v Boží vůli, jsem v Boží vůli. Ale vidíme, že i přesto má nepříjemné skutečnosti. 8. verš. Nakonec je pro mě připravena koruna spravedlnosti, kterou mi dává v onen den Pán, ten spravedlivý soudce, a nejen mě, ale i všem, kdo si zamiloval jeho příchod. To je to, co jsem říkal, že on ví, co ho čeká. Vynasáš se ke mně brzy přijít. A teď pokračuje. Démas mě totiž opustil, protože si zamiloval tenhle svět. On prožil něco podobného, co já jsem prožil, akorát u mě to byl můj duchovní otec, u něho to byl nějaký jeho učedník. Odešel do Tesaloniky, Crescens do Galácie, Titus do Dalmácie. Jediný Lukáš je se mnou, vyzvedni Marka, přiveď ho sebou, nebo tě mi velmi užitečný ke službě. On tady sdílí, že je osamocený, že potřebuje. Má tam Lukáše, ale ještě potřebuje Marka. Chce mít obecenství s dalšími. A potom sdílí, že Alexandr Kovář mu učinil mnoho zlého, sdílí, jaké prožitky v té službě byly, jaké byly nepříjemnosti. Na jiném místě tam mluví o tom, byl kamenovaný, bičovaný a tak dále. A tady v 16. verši. Při mé první obhajově se za mě nikdo nepostavil. On říká, já když jsem obhajoval evangeliu tady poprvní, byl jsem úplně sám. Úplně sám. Ten hvězdný kazatel evangelia, ten apoštol, který se osobně setkal s Kristem, od kterého máme většinového zákona, byl úplně opuštěný. To je šílený. A byl plně v Boží vůli. Obraňoval evangelium. Všichni mě opustili, kež jim to není počítáno. Se za ně modlí, stejně jako Ježíš. Pane, nepočítej jim to. Odpustím to. 17. verš. Pán však stál při mně a posílil mě. On říká, všichni mě opustili, všichni lidé, všichni učedníci, všichni, s kterými jsem měl blízký vztahy, byl jsem tam úplně sám, nikdo mi nevěřil, ale Pán stál při mně a posílil mě, aby skrze mě bylo dovršeno kázání a slyšeli všechny národy. On měl na zřeteli, že má jít, že nemá zastavit s tou službou, s tím povoláním, které je na jeho životě. A vyznává, že on se nezastavil, on pokračoval v tom, i když ho všichni opustili, ale říká v tom všem, ale Bůh byl se mnou. Víme, že na jiném místě v písmu on říká, všechno mohu v Kristu, který mě posiluje, který mi dává sílu. Protože on byl v okolnostech, které bychom si nepřáli. Ale Bůh ho posílil, aby mohl pokračovat dál.
Haleluja. Takže Bůh posílil stejným způsobem i mě, že jsem mohl zůstat ve víře a mohl jsem pokračovat dál. Takže díky Bohu za jeho milost, za jeho zachraňující milost, která zachránila Pavla tehdy v té situaci, zachránila mě ve víře a moje víra, můj duch byl zachovaný a mohl jsem jít dál ve svém životě. Další částí, kterou chci s váma sdílet, je, co se týká duševní části. Jak jsem tak žil a byl věřící, tak jsem si našel dívku věřící a do té jsem si zamiloval, že jo. A postupně, jak jsme se poznávali, kamarádili, tak jsme zjistili, že náš vztah by měl pokračovat dál, takže jsme plánovali zásnuby a já jsem si říkal, jak to bude bezvadný, jak se spolu vezmeme a všechno tohle. Ale potom druhý velký šok mého života na moji duši tentokrát bylo, že se ona ode mě oddělila. Budete to pochopit, já teda ne. Ne, tehdy to nebyla legrace, bylo to fakt pro mě hodně těžké. Ona se rozhodla, že nechce dál pokračovat v tom vztahu a jako pokračovat to do zásnub a do svatby, že ještě si to chce promyslet a všechny tyhle věci, které měla na srdce. Takže já jsem to musel respektovat, to pro mě bylo velmi těžké, já jsem pořád, myslím, za ní chodil a tak. Dneska se to, myslím, nazývá stalking, nebo tak nějak, ne? Že jsem si, myslím, až skoro pronásledoval. Dneska by možná mě policajti řekli určitou vzdálenost od domu a tak. Myslím, že by to muselo být nepříjemný, ale já jsem věděl, to je moje vyvolená, prostě bože. Ale nebylo to tak. Ona se takhle rozhodla, já jsem to musel naučit respektovat. Je fakt, že chvíli poté, co jsem se tohle dozvěděl, jsem měl, pamatuju do dneška, jsem šel po Masarykové a měl jsem fakt chmurný myšlenky, co s životem. Takže musím říct, že to bylo strašně těžké, když ztratíš někoho, koho miluješ, někoho, komu chceš dát svůj život a on se od tebe oddělí, rozhodne se, že nechce dál pokračovat v tom vztahu. Možná si to zažil někdy, že tě někdo opustil, ať už to byl rodič, když jsi byl malý, nebo přítel, přítelkyně, nebo se s tím někdo rozvedl, nevím. Ale je to bolest, kterou člověk musí nějakým způsobem překonat. A já jsem tehdy zažil to, co písmo prohlašuje a říká, že Duch Svatý je utěšitel. A dneska o tom můžu svědčit, protože jsem zažil, co to znamená, když Duch Svatý utěší tvoje srdce, kdy uzdraví tu ránu. Já vám jenom řeknu, Bůh to udělal až do té míry, že jsem mohl tu dívku potom normálně brát jako každou jinou sestru. To je zázrak, to je prostě úžasné, to, co Bůh pro mě udělal. A věřím, že to Bůh může udělat pro každého z nás, že Bůh je věrný a není přijímač osob. Takže Duch Svatý je úžasný Bůh a on jedná v našich životech, v naší duši, on se stará o to, aby jsme měli pokoj. Takže dneska svědčím o tom, že Boží zachraňující milost, jak říká Titus 2.11 Pavel Titovi, tak byla dostatečná pro mě. I v oblasti duše, v oblasti té rány, toho otřesu, který jsem prožil, protože kdyby Bůh se o mě nepostaral, tak já nevím, jak by můj život skončil. Možná by byla moje duše rozervatá, tahal bych si to do dalšího vztahu nebo něco, anebo bych si vzal život, nevím. Každopádně Bůh mě zachránil a ba co víc, on se o mě postaral, dal mi Evku, tu nejlepší ženu na světě. To je to, jak Bůh jedná. Bůh má svůj čas, svoje způsoby. A se Evkou jsme začali se poznávat v církvi jako věřící a ona byla úžasná kamarádka. My jsme spolu potom studovali biblickou školu, kde jsme zažívali nádherný časy. Byli jsme tam 2 roky a pro mě osobně to byl čas, kdy se vybudovaly základy víry a vztahu mého života s Bohem. Bylo to někdy jsem si až připadl,
že to už snad není možný ani tolik už pojmout toho úžasného. Jsem byl úplně naplněný slovem a Duchem Svatým. A my jsme tam měli takové kartičky s verši. Na jedné straně odkaz, na druhé verš. Nevím, jestli to budeme mít tady v Brně, budeme. Takže máte se na co těšit, a jestli máte přátelé, můžete spolu chodit se psem, jako my jsme tehdy chodili, nikdo nám ani rodiče nevěřili, že spolu nechodíme jako milenci, ale jenom jako přátelé. A my jsme si zkoušeli ty verše, učili jsme se, bylo to úplně bezvadné. Takže naše přátelství potom přerostlo v lásku, přerostlo jako kdyby v ten vztah, který jsme potom završili zásnubami po roce a po dalším roce jsme se vzali. Dneska máme dvě nádherné dcery a čekáme děťátko koncem září. Amen. Pojďme tady děkovat Bohu. Díky, Pane. Takže Bůh nejenom, že jeho zachraňující milost byla tak veliká, že mě uzdravil z toho zranění duše a vytrhl mě z toho, ale připravil pro mě dar v podobě mojí drahé manželky. Takže to je to, že tady dneska můžu svědčit, že Bůh je dostatečný, že Bůh má svoje nádherné plány a když vytrváme na cestě s ním, tak on je ten, že nám dá, aby jsme došli k tomu nejlepšímu. K tomu nejlepšímu. Nedělej zkratky v životě. Jdi tak, jak tě Bůh vede, aby si došel k tomu nejlepšímu. Aby si došel na konec té cesty, kde to nejlepší vezmeš od Boha. Amen. Haleluja. Když mluvím tady o tom opuštění, tak bych chtěl zmínit ještě Ježíše, co si prožil. Protože on si prožil to, že ho opustili učedníci všichni. Opustil ho dokonce i Petr. A nakonec vidíme, že i nebeský Otec. V Matouši ve 26. kapitole je napsáno. Já jenom přečtu určité pasáže, 56. verš. Tehdy ho všichni učedníci opustili a utekli. A potom tam zůstal, že jo, Petr, který ho následoval. A od 69. verše. Petr ale seděl venku ve dvoře, na dvoře. Jedna služebná k němu přistoupila a řekla, ty jsi byl také s tím Ježíšem z Galileje, ale on především zapřel. Tam všichni byli, dívali se, co řekne. Ten jeho učedník, který mu byl nejblíž, kterým sdílel ty nejniternější možná věci, společně i s Janem, tak řekl, nevím, o čem mluvíš. Ježíš, kdo to je? Kdo to je? Kdo to je? Ježíš tohle všechno slyšel. Takhle ho zapřel Petr. Ten, který mu Ježíš věnoval kus svého života. 3 roky tady se mu věnoval dennodenně. A on potom před ním, přede všema, nevím, kdo to je. Jaký chlap? Kdo to je? A vyšel k bráně, viděla ho však jiná a řekla těm, kdo tam byli, tenhle byl také s tím Ježíšem z Nazareta. A on znovu zapřel s přísahou, on to přitvrdil, aby bylo jasný. Toho člověka neznám. Fakt ne, na moji duši. Já ho neznám. Úplně cizí chlap. Kdo to vlastně je? Řekněte mi něco o něm. Já ho neznám. Po malé chvíli přistoupili kolem jdoucí a řekli Petrovi, jistě, že jsi také jeden z nich, i tvé nářečí tě prozrazuje. Tehdy se začal proklínat a přísahat. Toho člověka neznám. On se začal proklínat. On začal přísahat. Tímhle způsobem. To nebylo jenom, že já ho neznám. On šel po třetí až do toho důsledku, že vyhlásoval prokletí nad svým životem, že začal přísahat, že ho nezná. Tímhle způsobem se odvděčil Ježíši, který se o něj staral denodenně, který ho vychovával a budoval ve víře. Tímhle způsobem jsem odvděčil, takhle ho zapřel. V tom, koho zakokrhal a Petr si vzpomněl na slova, která mu Ježíš řekl, dříve než se ozve kohout, 3krát mě zapřeš a vyšel ven a hořce se rozplakal. Tohle si zažil Ježíš, tohle opuštění. Nejenom, že všichni učedníci, dobře, ale ti, co mu byli nejblíž. Vem si, že tvoji nejbližší přátelé
tě zapřou. Neznají se k tobě. Absolutně se k tobě otočí zády. Nechají tě napospat všem problémům, který máš v životě. Já ho neznám, toho člověka, ne. Ať si projde vším tím utrpením, já ho neznám, ne. Ježíš si zažil hrozné věci. My se někdy díváme na to, co si zažil na kříži a tak dále. To byla ta poslední věc, ale předtím to byly potom hrozné věci, které si zažil od učedníků. Po kříži už ne. V Matouši ve 27. kapitole je hodně zajímavá část, která k nám může mluvit, protože Ježíš byl plně v Boží vůli. Můžeme se na tom zhodnout? A jak tam tak visel na kříži, trpěl a byl plně v Boží vůli. Od 39. verše. Kolem jdoucí mu spílali, pokyvovali hlavami a říkali, ty, který boříš chrám a za tři dny ho stavíš, zachraň sám sebe. Jestliže jsi Boží syn, sestup z kříže. Oni na něho tlačili, ty okolnosti byly takové, že tlačili na Ježíše, aby sestoupil z Boží vůle. Aby sešel z Boží vůle. Aby sestoupil z kříže. A pro něho to nebyl problém. On mohl 12 legií andělů si vyžádat od Otce. On mohl mít víc andělů než tehdy římského vojska. Pro něho to nebyl problém. Takhle. Ale on by vystoupil, sestoupil z Boží vůle. A na něho byl takovýhle tlak. Ještě ho hecovali. Sestup z kříže, zachraň se. Provokovali to. Víte, jak když jsou kamoši, třeba nějaký bandy se provokují, že to nezvládneš, jo? Provokují k něčemu, co by neměl ten člověk udělat. Hecují. A Ježíš se nenechal vyhecovat. On to dokonal do konce, ale v tom všem, že překonal tady to, že nesestoupil z kříže, tak v 46. verši vidíme, co ho ještě čekalo. Kolem 9. hodiny se pak Ježíš hlasitě vykřikl, Eli, Eli, lama sabachthani, to je Bože můj, proč jsi mě opustil? V tom všem, když ho učedníci opustili, Petr ho třikrát zapřel, po první řekl, že ho nezná, po druhý zpřísahal, po třetí se dokonce proklínal, nemám s ním nic společného. Potom přišel ten tlak na to, aby sestoupil z Boží vůle, z té služby, kterou měl vykonat pro nás, pro lidi, překonal i tohle a nakonec na něho byly vloženy tvoje a moje hříchy. Ten hnus a špína a Otec nebeský se musel odvrátit. On nemůže mít nic společného s hříchem. A tehdy Ježíš volá, Bože můj, proč jsi mě opustil? Opustili mě úplně všichni a ty taky, já jsem tady úplně sám. Takže Ježíš si zažil opuštění. Jako nejvíc ze všech lidí, kteří žili na zemi. Proto tak Ježíš říká, že ti může rozumět. A on rozumí tobě, jestli tě někdo opustil. A on je ten, který nejenom, že ti rozumí, ale on ti může pomoct v tom utrpení. On může potěšit tvoji duši a uzdravit to zranění, které zažíváš. Haleluja. Ježíš, já si ho velmi vážím za to, čím jsi prošel. A za to, že neudělal nikde. Víte, my si říkáme, ano, byl Bůh, ano, ale byl také člověk. A on mohl zřešit, i když by nezřešil. On mohl zastavit tu Boží vůli. A my bychom tady dneska nebyli ve víře. Ale on to neudělal, protože nebyla jiná možnost pro nás. A protože nás tak miloval, tak dal za nás svůj život. Nechal se opustit od všech. Oni ho teda všichni opustili, ale důležité bylo, že nezlomili jeho duši. Nezlomili jeho duši. On v tom všem zůstal věrný Bohu. Zůstal milovat lidi. Dokonce na kříži se modlí. Otče, oni tomu nerozumí. Odpustím. On nenechal, aby to vstoupilo na jeho duši. Možná tě někdo trápí. Možná tě někdo opustil a tak dále. Ale ty to nemusíš nechat zničit tvoji duši. Nemusíš. Je tady dostatečná zachraňující Boží milost pro tebe dnes. A tě povzbuzuju, aby si ji hledal u Boha, aby si ji našel, aby si ji našla. Amen. Amen. Haleluja.
A jak tak pokračoval dál můj život, když jsem se oženil, mám nádherné děti a jako rodinka fakt díky Bohu za rodinu, kterou mám, jsem Bohu moc vděčný. A Bůh mi dával postupně víc a víc na srdce, že bych měl se víc oddělit pro službu. A víc bych se měl oddělit pro to, abych sloužil lidem a tak dále. A já mám trošku slabší paměť, takže přesně nevím ty souvislosti, takže nebudu říkat, ale staral jsem se o lidi, vedl jsem skupinu, roky a tak dále. Bylo to fajn. A Bůh mě vedl, že chce víc, že chce dál. A potom mě požádal Jirka Zdráhal tehdy, abych vedl vyučování v církvi pro nově obrácené, dneska to je Beta a další následné. To byla pro mě výzva, takže jsem musel to, co jsem tak miloval, trošku opustit a vejít do něčeho nového, ale Bůh je dobrý, díky tomu mohlo něco vzniknout a pokračovat dál. Každopádně Bůh v roce 2006, jsme byli na jedné konferenci v zahraničí a mimo ty kázání jsem se byl projít v lese a Bůh ke mně velmi silně promluvil a dá mi na srdce, že musím kázat. Pro mě to byla velká výzva, protože jsem nechtěl jít jako ovce mezi vlky, tady mezi vlád. Prostě přirozeně před tolika lidí má žádná sranda, ale Bůh mi to dal na srdce a já jsem viděl, že to je strašná zodpovědnost sdílet slovo v kázání a všechno tohle a bylo to strašně moc silné. A já jsem věděl, že na to nemám sílu, schopnosti, možnosti. Vůbec jsem se tak necítil. Ale Bůh mě povzbudil a řekl mě, že mě dá tolik síly, kolik budu potřebovat. Že to nebude mojí sílou ani moci, ale jeho duchem. Takže jsem řekl, Bože, ano, veď mě dál, jak to bude. A tehdy jsem netušil, kolik síly budu potřebovat. Je jí hodně, co Bůh musí dávat, abych mohl tímhle způsobem sloužit a zvládat to. A měl jsem takový plán, skvělý plán, že budu podnikat a z těch peněz, které vydělám, se uvolním do služby a potom z toho zbytku ještě budu podporovat třeba ostatní boží služebníky. No ale úplně se to nestalo realitou, protože nikdy jsem neměl milost natolik vytvořit tolik peněz, abych se uvolnil do služby plně. Znamená, když mě Michal oslovil, jestli nechci pomoct v církvi, jestli nechci pracovat v církvi, tady ještě nebylo ujasněné přesně jak, pomoct se skupinama, občas kázat a tak dále, pak jsme to ujasňovali, tak jsem věděl, že máme trošku rozjeté podnikání a jsme to tak kalkulovali, aby to tak nějak vyšlo, bylo to tak nic moc na hraně, ale po dvou letech, to, co mě Michal oslovil, jsem už připravil svého nástupce skvělého ve firmě, a předal jsem mu tu pozici a vstoupil jsem do služby. A říkal jsem si, tak to je super, jsem v boží vůli, tak teďka se nám rozjede podnikání a všechno to půjde. Ale přišel další šok, otřes, hospodářská krize, podnikání šlo skoro do kytek, takže z toho bylo ne jeden příjem, ale možná pětinka nebo něco. Takže rázem to bylo nejednoduchý, ale těžký ve službě, kdy jsem měl být uvolněný a jenom se věnovat lidem a tak dále, slovu a modlitbě. Tak jsme řešili, jakým způsobem vyřešit finance a zjistili jsme, že manželka v tom podnikání není úplně obchodně založená, takže dotahovat do konce smlouvy a tak nebylo pro ně přirozené a já jsem na to neměl nějaký prostor. Věděl jsem, že potřebuji se věnovat víc službě v církvi, kde jsem placený. Takže to bylo těžké, manželka si našla práci, ale bylo to náročné natolik, že po roce vyhořela, dávala se dohromady asi rok, pak nastoupila do další práce a po roce se stalo to stejné. To znamená, že to byly roky, kdy jsme možná byli bez jednoho příjmu skoro celého, takže se nám to nahromadilo a
Já jako hlava rodiny, jako muž, jako pastor a kazatel jsem se dostal do dluhu. Takže nevím, jestli vy jste to někdo zažili, když nemáte tisíce ani desetitisíce, ale ještě víc na kontě v mínusu a když řešíte každý měsíc, jak co zaplatit, kde půjčit a jak to vyřešit, je to hrozný břemeno pro chlapa, můžu vám říct, že je to něco, co bych nikomu nepřál a věděl jsem, že potřebuji vyřešit, takže nějaký vedlejší příjem se mi vyskytl, díky Bohu, mohlo to něco pokryt, ale pořád se ještě to nebylo ono, nebyli jsme schopni se dostat na vyrovnaný rozpočet. S Michalem jsme se domluvili, on mě navýšil výplatu víckrát a tak dále, ale samozřejmě nemůže z jedné výplaty udělat dvě, takže to je velmi, velmi citlivá oblast mého života. Ale můžu vám říct, že Boží zachraňující milost byla se mnou každý den. Protože jsem hledal Boha, ptal jsem se ho, co a jak. On mě ujistil, že peníze nejsou problém. Jsem říkal, pro tebe ne, pro nějaké lidi taky ne, pro mě je to problém, když je nemám, potřebu platit. Takže Bůh mě ale pozbuzoval, vedl mě do toho, abych naučil mě s Filipenským 4, 5 až 7, možná si to můžeme přečíst. Tohle je verš, na kterým jsem roky žil a stál. Filipenským 4 od 6. verše. O nic nemějte starost, nebo mně se líbí jeden překlad, o nic nebuďte úzkostliví, protože to je takový blížší tomu, co jsem prožíval opravdu, ale za všech okolností své žádosti skrze modlitbu a prosbu s díkučiněním obznamujte Bohu, a Boží pokoj, který převyšuje všechen rozum, bude střežit vaše srdce i vaše mysli v Kristu Ježíši. A já vám můžu říct, že já jsem tohle zažíval. V těch jako kdyby depresivních okolnostech jsem tohle zažíval a neskončil jsem na psychině, neskončil jsem ve službě, ale překonali jsme to. A Duch Svatý, kromě Božího slova, byl mým pomocníkem. Bůh mě samozřejmě pozbuzoval, Jana zmiňovala s Michalem minule ten verš, z Deuteronomia 8.18, že Bůh nám dá moc k získání majetku. Já jsem neustále tyhle věci měl v sobě, vyznával, věřil jsem Bohu. Snažil jsem se praktickým způsobem ještě pracovat v podnikání, aby nevložil jsem ruce do klina, bože starej se. Dělal jsem, myslím, co jsem mohl. Jako zmiňuji, jako Ježíš, jako Pavel, myslím si, že jsem byl v Boží vůli, ale přesto jsem měl problémy. Jo? Nevím, jestli vy tomu věříte, že je tohle možné, ale já tomu dneska věřím, ale každopádně Boží zachraňující milost je dostatečná. A já vím, já jsem měl připraveno, že tenhle příběh nekončí, že budu dál věřit v zaplacení všech pohledávek a že se těším na to, na ten verš, který tak miluju, že nebudete nikomu nic dlužní, kromě lásky. Že až budeme moci jako rodina začít s čistým štítem, že skrze víru a trpělivost dosáhneme zaslíbení, tak já už tohle vám dneska neřeknu. Protože naše dluhy jsou vymazané. Díky Bohu. Amen. Já jsem kvůli tomu musel změnit konec kázání, protože to stalo během tohle týdne a je to úžasný, Bůh je věrný. A my můžeme začít s nový začátek. Díky Bohu za to a chci vás pozbudit v tom, že Bůh je věrný. Že Boží zachraňující milost je dostatečná. Tohle byla ta poslední část, která útočila na to tělo, na tu fyzickou část, na to zaopatření. Takže ať už jsem si prožil cokoliv v mém životě, a snažil jsem se být v Boží vůli. Samozřejmě nejsem dokonalý, nejsem plně.
ve všech těch okolnostech, které jsem zmiňoval, byl Bůh se mnou. Já jsem zažil jeho zachraňující milost. Haleluja. Dneska i v té finanční oblasti máme všechno vyrovnáno. Dokonce díky Boží milosti a přátelům budeme mít i rozpočet vyrovnaný. Takže tohle je můj příběh, který nekončí. To je příběh, který začíná. Já ti chci říct, že tvůj příběh nekončí. Možná jsi dneska ve stavu, že by si nemohl říct, musel jsem změnit konec kázání, že ještě nejsi na tom cíli, ještě si nedošel k tomu hřibku, ještě si možná 100 metrů od toho, možná 10, 50, možná už půl metru, možná už tvůj zrak na to kouká. Chci tě povzbudit, nevzdávej se. Nevzdávej se. Být v Boží vůli, ve službě jemu, v Boží vůli, ať už se týká čehokoliv Boží vůle ve tvém životě, je to nejlepší a nejdůležitější pro tebe. Nesestupuj z kříže, prosím tě, když na tebe volají okolnosti. Aby si to vzdál, aby si ustoupil. Neudělej to, prosím tě, na místě Kristově. Vytrvej a zažiješ Boží zachraňující milost. Já nevím kdy, já nevím jak. Ale on je stejný a on to udělá pro tebe. On bude mít poslední slovo. Jednu knížku krásnou jsem četl. Těžké časy netrvají věčně, ale vytrvalý člověk je překoná. Tohle je nádherná pravda. Dneska vás chci povzbudit ve víře. Aby tam, kde jste, abyste pokračovali dál. Abyste se dívali dál, než na to, co vidíte. Protože Boží milost je dostatečná i pro tebe. Poprosím chválu. Haleluja, protože Bůh má naději do budoucnosti pro každého z nás. Pro tebe i pro mě. I pro tebe, kdo se díváš online. Ať jsi v jakékoliv situaci, Bůh ti rozumí. Bůh to všechno vidí. Bůh to všechno vidí. A Bůh má svůj plán. Drž se jeho a projdeš vítězně. Haleluja. Pane, my ti děkujeme za tvoji milost. Tvoji zachraňující milost, která je dostatečná pro nás. Haleluja. V každé oblasti našeho života, ať už se to týká ducha, duše, nebo těla, nebo zaopatření, nebo nemoci. Haleluja. Ty jsi Bůh a ty jsi Pán. Tebe nevyvede z míry žádná okolnost našeho života. Pane, já se modlím, aby tvoje milost, aby se každý z ní mohl chytit, aby ji každý mohl chytit a zažít ve svém životě. Pane, já se modlím za vytrvalost, modlím se za poznání tebe, za důvěru v tebe, modlím se za přátele. Haleluja. Aby jsme společně mohli pokračovat dál. Jestli jsi tady, možná říkáš, tyhle věci se mě moc netýkají, ale ta nejdůležitější zachraňující milost je pro tebe, aby si věčný život měl s Bohem a ne oddělený od něj. To, čím jsem začal můj příběh víry, je, že jsem vydal svůj život Bohu. Že jsem poklekl na kolena, na chmelu v seníku, ve třeťáku, na průmyslovce. Tím začal můj život s Bohem. Moje poznávání jeho. A můžu ti říct, že on je dobrý. On je láska. Ho nevyvede z míry nic. A on mě provádí životem, který je naplněný a šťastný. Já tě chci povzbudit k tomu, aby si dneska mu vydal svůj život. Jestli jsi tady a nikdy si to neudělal, tohle je první moje dnešní výzva, aby si mu vydal svůj život. Já tě na místě Kristově žádám, udělej to dnes. Nevíš, kdy budeš mít pro to další prostor. Jestli jsi tady a nesmířil jsi se s Bohem, nevydal si svůj život Bohu, nevyznala jsi mu svoje hříchy, tak tě prosím, aby si zvedla svoji ruku na znamení, že to chceš udělat právě teď. Pokud to chceš udělat, rád se s tebou budu modlit. Rád tě povedu v modlitbě, jako mě vedl spolužák.
Ale možná nemáš odvahu, možná můžeš přijít po zhromáždění, můžeme se potom v klidu společně modlit.